Tak jde, máme zelenou. Já jsem na to zvědavý. Máme zelenou. Tak hurá do toho. No, zatím je to dobrý. Rozíška dobrý, skvělý. Mě zajímá, jestli tady jezdí na automata, nebo jestli tady jezdí s manuálem, nevím. Je, kamera, radar, to je dobrý. Tak teď jsem to fakt nesledoval. Sranda. Na kopce radar, no. Ani nevím, kolik tam bylo. To byla mi dobrá fotka. Na kousku jsem vše pokud to neplatil. Na kluci dodávkáři.